No ale teď ještě chci říct, že kolikrát, když se někdo dostane z takhle vážné choroby, tak ale potom jsem vypozoroval, že ten život vlastně tě předvede a musíš to potvrdit. To je to, o čem to tě teď čeká, to ty nevíš ještě, ale jako ne, to nedělá, jako, to je skutečně, tak to je. Tam se někdo ozývá? To je paní Hanka Landorfová, která prošla vlastně podobným, když tak pak vás požádáme, že byste to řekla. A nebo tady Hanko takhle, hele. Ahoj, já jsem Jaroslav. Dobrý večer. Takže Hanka říká, to je pravda. A teď máme takový defile dneska večer. Takže Hanko, jaká diagnóza? Já jsem měla rakovinu prsu a lymfatických žláz. Pravda, že už je to teda, teď v únoru to bude 11 let, ale já jsem se právě k panu Kafkovi dostala v době, kdy mě teda na začátku taky bylo 2 měsíce života, protože... Bylo, jo, takhle. No, ale já jsem byla, jako šla na kontrolu, že jo, normálně na mamograf a najednou tam nález a já už jsem byla mrtvá v tu chvíli, kdy mi to řekli. Jo, protože to... To je konec. To je pro mě to byl konec, já jsem teda opravdu ta posraná. Jako jestli jste někdo jako já jsem udělala ve svém životě snad úplně, ale úplně všechny chyby, které se můžou udělat. A když jsem je neudělala, tak já jsem si je úplně vyrobila. Jako. Ale úplně. Úplně až asi do morku kostí. Jako. A, takže já už jsem umřela v tom místě, kdy mi to ta primářka řekla. A já jsem se s tím prostě nesmířila a řekla jsem, že okamžitě jsem musela jít na operaci a já jsem prostě řekla, že nejdu a podepsala jsem, aniž bych vůbec o tom přemýšlela, prostě to máte hozený jinam. Já jsem měla mozek v Budějovicích a tělo jsem měla v Praze. To vás prostě úplně, to tělo vůbec neví, co dělá hlava a to. Takže já jsem podepsala reverse hned, protože já jsem potřebovala oběhnout těch 30 specialistů a chtěla jsem slyšet, že to tam není. Jo. Takže jsem na 2 měsíce jsem řekla, že to zkusím a ona řekla, že už prostě po 2 měsících to bude úplně všude a že vlastně už nepřijdu, protože budu mrtvá. Že? A je teda pravda, že já jsem hysterická hysterka. Opravdu. Já si tu minulost za sebou táhla, vůz plnej, já nechci říct čeho. No sraček. Sraček. No. Takže neustále v historii, 20-30 let zpátky a ještě se všeho bála. Jo? Takže no fakt nejhorší, co mohlo být. Já jsem si teda, je pravda, že jsem měla léčitele, takže tam jsem ležela imrvére. Prostě. Furt. A říkala jsem, dokávat to, ze mě nedostanete, tak prostě. A kdyby mi řekli, naložte si svoje vlastní výkaly a teď mi řekli všechny možný recepty, já to udělala, vypila, protože já jsem se fakt strašně bála. Já jsem si vlastně udělala svoji vlastní chemoterapii. Já když na to dneska, je to sranda, ale musím vám říct, že jsem vybrečela tolik slz, že mám takový pocit, že opravdu jsem zaplavila tu Prahu. Já jsem se strašně bála, fakt to bylo děsný. A takže po těch 2 měsících jsem přišla a ten nádor tam byl furt, ale byl zapouzdřený. Jo. Takže jsem podstoupila, chodila jsem, normálně jsem šla, teda rozhodla jsem se jdu operace a hned byl léčitel. Prostě já jsem to takhle dělala. A ještě před operací, protože pracuju se svým mužem a ten vztah byl báječný. Ten byl vážně báječný, to byla procházka růžovým parkem, všechny chyby, co mohly vnít, ten vztah tak měl. A co kdybych náhodou, že jo, umřela, kdybych pod tím nožem to, tak měla jsem svůj pokoj a před tou operací ten večer jsem mu udělala všechny faktury, aby prostě náhodou nestrádal. S panem primářem jsem se domluvila, že půjdu první, takže večer si manžel přišel prostě pro ty faktury a já už jsem věděla, že ráno nebudu.
Dneska už se tomu směju, ale jak jsem, opravdu to bylo příšerný. Hysterka, myslím si, že se takovou ještě nikdy neviděl. A takže odoperováno, léčitel a takhle to pořád šlo, ale mě to dodávalo opravdu mi dodával ten člověk energii. Podstoupila jsem chemoterapii, ozařování, ale pořád jsem to dělala s ním takhle. Bylo by to na strašně dlouho. Prostě, když mi řekli, že půjdu na chemoterapii a přijdu o vlasy, no prostě tragédie. Ale pak najednou se to ve mně zlomilo, kdy teda to strašně bolelo. A já jsem šla do pánského kadeřnictví, už jsem měla paruku na hlavě, byla báječná. Já ji milovala, opravdu. A teď jsem jí sundala a řekla jsem na 2. Ty chlapi tam normálně, ty utekli z toho kadeřnictví, ty utíkali, vzali nohy na ramena. A já jsem si vlastně říkala, tyhle, kdy se ti to stane, že jdeš dole. A v ten okamžik se to najednou jakoby zlomilo. Paruku jsem milovala, protože ženský mě zastavovali a ptali se mě, kam chodím ke kadeřníkovi. Jako. Což bylo bomba, protože většinou paruky se hodně poznají, ale ta dáma, co mi ji prodala, tak mě to naučila a to bylo super. Takže všechny, když přišli na chenou, ptali, švihli tam s tím, tam mě sere. Já jí milovala, já jsem říkala, holky, to je bomba. Je fakt, že chemoterapie, já se před každým člověkem opravdu, i žádným, ani největšímu nepříteli to nepřeju, před každým se skláním. A takhle jsem to prostě i s tím ozařováním, to bylo všechno. Ten vztah doma se jakoby vylepšil, ale je to proto, že jste nemocný. A já jsem takhle tu chorobu prožívala, vlastně to byly moje nejlepší léta mýho života. Já jsem se domluvila potom po 3. chemoterapii, že odjedu do Řecka, odjedeme na dovolenou. A tak, jak jsem tam vyváděla po 1,5 litru vodě, že jsem tancovala na barový židličce, to jsem si nikdy v životě jako nezažila. Ale pak přijde období, kdy se, jako už jste zdraví, jste vyléčení, nebylo to vůbec jednoduchý. A ten život jsem zase šla do těch starých kolejí. A pak přijdou zase to, jak si nezapamatujete ty chyby, co jste dělali, který prostě jakoby napravíte. Ty lidi už vás zase berou, jo, ona je zdravá, ona už může a to. A já jsem začala zase pěkně všechny zachraňovat. Já jsem jim prostě, aby náhodou nestrádali, že jo. A to je, jak zase jsem ztrácela sama sebe. A v roce 2013, když pan Kafka vydal tu první knihu, Minulost je mrtvá, tak já jsem byla ve stavu, kdy jsem vůbec nevěděla, co se svým životem. Manželství nic moc, práce společně s manželem a manželství nic moc. Tak jsem vůbec nevěděla, co se svým životem dál. Dostala jsem se zpátky úplně na dno a otevřela jsem internet a maily a tam vyskočil knihkupectví Kázelsberg a tam byla nabídka právě téhletý knihy a ten nápis a barvy, prostě to bylo, já to musím mít. A to vám byl tak ráz na ráz, že já jsem šla vlastně na křest v té knihy, že jo. Tam ne, to bylo na Smíchově, na tom. Dneska už tam na Andělu teda, dneska už tam to knihkupectví není. A já jsem přijížděla, vystoupila jsem z tramvaje a přede mnou šli 4 lidi, 2 děti, paní a pán. A já jsem říkala, to jsou oni. V životě jsem je neviděla. A taky jo. A pak už to bylo, že jo, byla jsem na tom křtu, knihu jsem prostě odešla a bylo to přesně, co jsem potřebovala vědět. A to bylo 7. února 2013. A já jsem, to bylo myslím úterý nebo tak nějak, a já jsem každý pátek jezdila na Arbesák, na masáže a měla jsem takový svůj den. Z té masáže jsem šla do Švanďáku na kafe, protože ho tam dělali báječný a na cigáro. A vždycky jsem parkovala nad Holečkovou a šla jsem na autobus
A normálně, no kdo si myslíte, že seděl na té lavičce za 3 dny? Pan Kafka. To vám bylo úplně, já jsem si říkala, no tyjova, pane bože, to snad nemyslíš vážně. A dali jsme se vám do řeči a to bylo, a on jezdil 1 stanici jenom. To si nedovedete představit, co jsme si za tu 1 stanici, a ona je krátká poměrně, že? Do kopce. Do kopce. Co jsme si stačili říct, a to bylo jako když se známe strašně dlouho, a asi za 3 dny už jsem seděla u něj. Ale já jsem si myslela, jak mě bude tak jako, jak mě hezky schválí to, co mu říkám. Tyjo, a on mě vám, promiňte mi to, on mě vám tak nasral, on to ví, že jo, prostě to bylo zevnitř ven, musí všechno být. Já jsem si říkala, tyjo, teď všechno jde zevnitř ven. Láska, zevnitř ven. No tak strašně dlouho jsme mluvili, já jsem měla pocit, že mi jdou bubliny z uší. Já jsem říkala, my jsme se vůbec nepochopili, jak je to možné. Teď si představte, já tady tu knihu mám, já ji mám jako pracovní knihu s barevnýma nálepkama, podtrhanou, ale já jsem to spíš měla udělat v obráceně. To, co mě nezajímá, jsem měla jenom podtrhat, protože to promiňte mi to, že si do toho takhle maluju. A pokaždý, když je zlé, i po tolika letech, opravdu vám musím říct, tak já mám takový to otvírání těch knih, a že to, kde to otevřu, tak to mi zrovna dneska pan Kafka chtěl říct. Že já bych vlastně u něho seděla taky imrvé, že? A on by mě zase nasral, protože furt říkal, že to má jít zevnitř ven. A já jsem to furt nepochopila. Pak je fakt, že jsme se viděli ještě na Dobříši. A teď jsme se dlouho neviděli a já jsem zase šla těma vlnama nahoru dolů. A řekla bych, že až v loni, kdy jsem dostala ťavku úplně ze všech stran, ze strany manžela, maminky, nenaplněný život vaší maminky, ona vás řídí, furt tam ta pupeční šňůra. Říká, jak může říct, že není pupeční šňůra? A tak jsem to od nich schytala ode všech. Zahrádku jsem si dělala, furt jsem si tam měla ty svoje konvalinky, oni mi vraceli tu lásku. Jak mě ty lidi měli rádi, tak mi několikrát rozšlapali, že jo, protože jak je to možný, že ona to takhle má. A tak až ze mě začala jakoby vnitřně cákat ta krev, tak pak jsem pochopila po tolika letech, co mi říkal ten pan Kafka, že to musí být zevnitř ven. A že prostě musím říct to jasný ano a jasný ne a jít na to přímo a ne těma oklikama, jak jsem chodila. Že určitě to máte všichni, jak vám někdo řekne, hele, pojď se mnou tam a tam. A vám je to prostě blbý, tak blbý, říct, že ne, že co by, Ježiši Kriste, co by řekl. Tak tam jdete, bolí vás břicho, máte větry, záda, prostě úplně jste vyřízenej. A já ještě nebiju, jako jo, ale je teda pravda, že když je dobrá jako parta, tak já se sflákám i po Já se opravdu rozdovádím i po neperlivý. Ale když je tohle, že jdete jako, že aby neřekli, to já jsem normálně kocovina týden, jako. Tak to jsem se naučila, říká, omlouvám se, ale nejdu. A opravdu naučila jsem se to, co nechci, nedělám. A co by řekla ta 80letá sousedka, že jí prostě nechci, abych to tam udělala, že jo, protože to bylo tady takový to typický. Haničko! A to už víte, že je prostě to v hajzlu. Ale protože jsem hodná holka, tak jdu. A pak je, no vy jste tak hodná. Víte, to upřímně, jak vám to řekne, přitom by vás nejradši schodila ze schodu. Ale to je jedno, ale přišla jsem na to. A takže nejdřív jsem byla ta, která si nechala řídit ode všech životů. Úplně ode všech. Potom přišlo období, kdy jsem se všema bojovala. To taky nefungovalo. A teďka jsem v tom,
kdy jsem se stišila, sklidnila, jsem ten pozorovatel a všechny tyhle, i ty nejhorší, používám jako své učitele. Naslouchám konečně, co říkají a používám je, i ty zlí, i ty, co říkají, no ty jsi prostě hrozná, s tebou se prostě absolutně nedá žít, tak jak zůstanete a vůbec to nekomentujte, protože já jsem beran, takže prostě já jsem s vámi vždycky pravda. Jo, prostě kolikátýho jste? 13. Jako moje žena. Vladimír 11. Takže s tou beraní prostě už jsem si uvědomila, že tou hlavou ve svých 57 letech jsem si uvědomila, že tou hlavou tu zeď neprorazím. Začala jsem se mít ráda a začalo to jít do zevnitř ven. Všechno. Takže dnes mi dovolte, abych se hluboce uklonila panu Vladimíru Kafkovi. A velmi mu poděkovala, jak mě strašně nasral a vlastně mě nakopl do toho života, abych si to uvědomila a že už dneska, pane Kafko, už vím, i ty obrazce jsem pochopila. Víte, já mám doma tolik knih, že už mi to převrací postel. Já už jsem jich přečetla tolik a furt to prostě tam nedocvakávalo. Ale ono to prostě musí docvaknout tady. A teprve pak to začne fungovat. A i když vás ty lidi serou, tak v duchu si prostě musíte říct, a stejně vás miluju. Takže je pravda, že jsem přišla na to, že já jsem si vzala tu rakovinu jako dámu, která, nebo jako buňku, to už je úplně jedno, která není sama sebou. A ona není. A já jsem nebyla sama sebou. Nezapomeňte, i když je mi 57 let, nikdy nezapomeňte být dítětem. A musí vám být ale úplně, mi to promiňte, uprdele, co si o vás myslí ostatní. To není vůbec o vás. Vůbec. Hrajte si, já jsem si takhle hrála s kytkama, s ptákama jsem si povídala, ale zabalila jsem to, protože aby mi to někdo ničil, nedovolím, protože už mi to zase bralo tu sílu, já už jsem zase s tím trpěla. Ale jsou věci, které přišly, zahrada za 5 let mě naučila, to, co mě nenaučili nikde. A prostě tahle kreativita najednou se začíná projevovat úplně jinak a hraju si sama se sebou. Nepotřebujete moc lidí ve svém životě. A taky byla výměna muže? Ne, nebyla, já ho právě používám. To je to nejlepší. Já jsem mu to ale i řekla. To je to nejlepší, co mě v životě potkalo. Opravdu. A až se to asi oba dva naučíme, tak možná, že se to rozejde. Možná, já nevím, ale je pravda, že on si postavil svůj dům, tam bydlí, vrací se a já jsem se musela naučit se opravdu postarat sama o sebe a na 100% vzít zodpovědnost, ale úplně za všechno, co se vám v životě stane. Úplně za všechno. Protože ono, když si to přehrajete, ono to taky se mnou nebylo až tak. Takže takhle to je. Děkuju vám. Tak jo, paní Hanko. Tak, jdeme k dál. Zdenku, řekla to i za tebe všecko. Já vám děkuju. Tak, Hanka, takový jemný průvan. Ale já ještě bych k